Pokoj Boží vám všem. Dnes bych vám chtěl přečíst úryvek z druhé královské, z druhé kapitoly, a to od verše 19 do 22. Tamnější muži Elíšovi řekli: Pohleď, prosím, pane, v tomto městě se dobře bydlí, jak sám vidíš, ale voda je špatná a zem neúrodná. Odpověděl jim: Přineste mi novou mísu a dejte do ní sůl. Když mu to přinesli, šel k vodnímu prameni a vhodil do něj sůl se slovy: Tak praví Hospodin. Uzdravuji tyto vody, už odsud nevzejde smrt ani neplodnost. A ty vody jsou zdravé až dodnes, přesně jak Elíša řekl. Tato událost se odehrála v Jerichu, tím místem, kde Elíša uzdravil vody, které nebyly dobré, vody, které způsobovaly neplodnost země a mnohdy i smrt, tak je uzdravuje hrstkou soli. To, že sůl má určité schopnosti nebo vlastnosti, že je například používána k tomu, aby se v ní konzervovalo jídlo, které se jinak uchovat nedá. Ona totiž sůl zabraňuje šíření bakterií nebo špatných látek, šíření plísně nebo hniloby. A tak se sůl používala právě k konzervaci, k uchování věcí, aby byly stále dobré, aby dlouho vydržely. Ale to, aby hrstka soli dokázala uzdravit celý jeden vodní zdroj, pramen vody, to je evidentní zázrak. A já bych se na tento zázrak chtěl trošku blíže podívat. K tomu se potřebuju vrátit do období, kdy Izrael obsazoval zaslíbenou zemi, a to je v knize Josue v 6. kapitole, v 26. verši je napsáno toto. Po dobití Jericha Josue pronáší tato slova. Zlořečený buď před Hospodinem, kdo povstane, aby stavěl toto město Jericho. Za cenu svého prvorozeného jej založí, za svého nejmladšího tam bránu osadí. Vlastně Josue proklel Jericho a řekl, že ten, kdo ho znovu postaví, tak o to bude stát život jeho nejstaršího a nejmladšího syna. A když se podíváme do první královské, do 16. kapitoly, konkrétně do verše 34, tak je napsáno: Chiel Betelský v jeho době vystavěl Jericho. Založil ho za cenu svého prvorozeného Abirama a za cenu svého nejmladšího Seguba tam obsadil bránu. Přesně, jak řekl Hospodin skrze Jozua, syna Nunova. To vyjádření toho, že tady napsáno založil ho za cenu svého prvorozeného a osadil bránu za cenu svého nejmladšího, mnohé překlady vykládají tak, že ti synové tam zemřeli, ale některé překlady uvádějí, že to byl právě ten onen člověk, který založil znovu Jericho, takže on je tam obětoval, že to z největší pravděpodobností byly lidské oběti. A my se nacházíme v druhé královské, ve druhé kapitole, což je vlastně začátek Elíšovy služby. Tam to byl začátek Eliášovy služby. A to znamená, že to bylo jenom pár let předtím, než přichází do Jericha i Elíša. Evidentně tam něco z toho prokletí ještě zůstalo. To město bylo prokleté. Zdroj vody, který tam byl špatný, způsoboval neplodnost. A Elíša přichází a hází do toho zdroje sůl. Z nové nádoby. Důležitá věc. Z nové nádoby. Já si myslím, že obě dvě věci jsou velmi symbolické. Nová nádoba. My víme, že my jsme znovu narozeni z Ducha Božího. Vše staré pominulo, hle, vše je učiněno nové, říká apoštol Pavel v 2. listu Korinským. A tak my jsme těmi nádobami, které něco nesou. A tím, co také mimo jiné neseme, tak o tom mluví Pán Ježíš. 5. kapitole Matoušova evangelia, kázání nahoře.
Je to konkrétně 13. verš, takže Matouš 5.13, známý verš, říká, vy jste sůl země. Kdyby sůl ztratila svou chuť, čím se zas osolí, nebude už k ničemu, jen se vyhodí ven a lidé ji pošlapou. Takže my jsme ta nová nádoba. Bůh o nás říká, že jsme nádoby, do které, který vkládá svoje dary. A my jsme novou nádobou, přesně jako Eliša použil novou nádobu. A my jsme i tou solí. Ti, kteří věří Hospodinu, ti, kteří v něj doufají, ti, kteří ho následují celým srdcem, jsou těmi, kteří jsou solí země. A ještě jednu věc bych chtěl říct o soli. V Levitiku, konkrétně ve 2. kapitole, ve 13. verši je napsáno, že žádná oběť, která byla přinášena před Boha, se nesměla obejít bez soli. Sůl tam prostě v každém případě musela být. Co ta sůl vlastně symbolizuje? Jsem přesvědčený o tom, že to jsou hlavně tři věci. První, čistota. Tady je napsáno v Matoušovi v 5. kapitole, že pokud ta sůl pozbyde chuti, už není k ničemu, nehodí se k ničemu, jenom aby se hodila na zem. Ve chvíli, kdy sůl smícháte s něčím jiným, pozbyde svoji čistotu, tak vlastně přestane mít tu svoji chuť, přestane solit. A já si myslím, že sůl opravdu, když je sůl čistá, dobře namletá, je bílá, je krásně bělostná, čistá. A pak znázorňuje trvanlivost, vytrvalost. Jak jsem řekl, sůl způsobuje to, že uchovává potraviny například dlouho jedlé, schopné, aby byly pozřeny a přitom, aby se v nich nešířily v nějaké bakterie. Sůl se používala i do ran, hodně to pálilo, ale zabraňovalo to tomu, aby se ta rána zanítila, aby se ta rána nějakým způsobem, aby tam nevznikl zánět, aby tam nevznikla nějaká plíseň nebo nějaký jed. A to znamená, že sůl představuje čistotu, sůl představuje trvanlivost, vytrvalost, ale sůl také představuje určitou hodnotu, cenu. Dočetl jsem se v jednom komentáři, že solí byly občas vypláceni i římští vojáci. Jako platidlem, jako hodnotou, která měla svoji cenu. Sůl prostě byla velmi vzácná, nebo vzácná, měla svoji cenu. My známe naši pohádku, sůl nad zlato, že bez soli prostě se neobejde žádné jídlo. Není k jídlu, když je bez soli, nebo ne žádné, ale téměř žádné. A tak je tam ta čistota, je tam ta vytrvalost a trvanlivost, ta věrnost. A je tam hodnota, cena. A přesně tohleto si myslím, že jsou vlastnosti, které máme my a které uzdravují zemi, které uzdravují místo, kde bydlíme, které dodávají tomu místu, kde bydlíme, kde žijeme, dodávají život, přinášejí život. A přesně to udělal Eliša, když uzdravil špatný pramen v Jerichu hrstkou soli z nové nádoby. Ty jsi tou novou nádobou, pokud jsi znovu narozený z Ducha Božího, a ty jsi tou solí, která uzdravuje ty špatné, neplodné vody. Naopak, ty vody dnes mohou nést mnohé ovoce díky tomu, že byly uzdraveny Boží přítomností, Boží čistotou, Boží trpělivostí, věrností, vytrvalostí, Boží hodnotou, cenou Božího vztahu k tobě a tvého vztahu k němu. Ať ti Bůh nesmírně žehná. Amen.